Zástupci hokejového klubu HC Baník Sokolov na tiskové konferenci v úterý 1. září představili, kromě nových dresů k 75. výročí klubu, i řadu změn, které se dotknou jak hráčského kádru, tak realizačního týmu a managementu klubu. Stalo se tak po neuspokojivém výsledku ročníku 2019-2020, kdy po 22 letech sokolovští hokejisté účinkovali v první české hokejové lize, Chance Lize, a skončili na předposledním místě. Tím, jak se ta soutěž letos vyvíjela, kdy jsme se prostě z těch spodních pater nedostali, takže jsme si s Karlem Lenkem sedli, ještě když tady byl, a prostě jsme chtěli ten kádr posílit, protože ty kluci neměli tolik zkušeností, jako si myslím, že teď momentálně ten kádr disponuje hráčema zkušenějšíma. I nový trenér připomněl klíčovou roli bývalého kouče Mlejnka při sestavování obměněného kádru pro nadcházející sezónu. Tady to jsme spolu začali, ale víceméně to opravdu jeho práce, kde on věděl, znal ten tým za dva roky, postoupil s nima, viděl, jak ty kluci vypadali loni. Já z hlediska soupeře jsem viděl nějaké věci taky, takže myslím si, že se to posílilo. Základ byl ten brankář, který si myslím, že díky dohodě se Spartou určitě tady bude, jak ať to bude Kuba Neužil nebo Oldřich Cichoň, tak určitě to bude velká kvalita, si myslím. A druhá věc byla, o co se týče obranných řad, tam vlastně z toho loňského kádru zůstal akorát Adam Rulík a Petr Přindiš a vlastně ta obrana se celá změnila. Samozřejmě vycházíme z toho, ať je to Honza Pohl nebo Denis Zeman, kteří přišli, nebo Honza Klodner ze Sparty. Takže určitě ta filozofie je furt stejná, budeme chtít hrát útočný hokej a podporovaný backama, to, co se prostě dneska hraje. Takže vyloženě defenzivní backy jsme úplně nepřivedli, chtěli jsme přivíc do toho systému, který tady je zavedený a který chceme určitě dál pokračovat. A co se týče dopředu, tak samozřejmě Sokolov hrál loni velice dobrý hokej, atraktivní, a trošku mu chyběla ta koncovka, takže o to vlastně odpovídám hned jako první největší dvě posily. Martin Karles, nejlepší střelec loňský soutěže, loňský šance ligy, a David Tůma, který patřil v bodování taky do první desítky, myslím, takže určitě ta kvalita dopředu samozřejmě v tom zakončení a v tomhle tom byly důležitý pro nás. A pak samozřejmě tady je Jarda Kverka, je tady, vrátil se Vráca, takže ta kvalita tady určitě bude velká, a plus jsme to doplnili teďka o ty mladý hráče, ať to byli tady teďka s náma, trénovali 3 neděle zase juniorský reprezentanti, Pepa Slavíček nebo Kuba Konečný, který vypadali výborně, a dál s náma tady pokračuje Patrik Primula, který furt může došáhnout na 20 a tak dále. Tady to jsme doplnili o tyhle mladý kluky ze Sparty, kterou tu kvalitu mají, a teďka přišli vlastně kluci z Varů. No, přišel Adam Křemen, který tady něco odehrál, odehrál si myslím dobrý zápasy. Vít Jiskra, který samozřejmě tady něco odehrál míň, ale má ten přechod teďka by měl mít do toho seniorského hokeje. Takže určitě za mě posílili jsme to tak, jak to tady bylo nastavené 2 roky, chceme jít stejnou cestou, atraktivní hokej, hodně hrát útočně, dávat branky a bavit diváky. V kabině mají hráči jasno i přesto, že letošní sezóna bude po několika změnách nakonec opět nesestupová. Ve sportě profesionálním je tlak ze spoda i ze zhora je prostě dobrý. A když jsme se dozvěděli, že to takhle nebude, jak jsme říkali, jaká bude motivace pro ty starší hráči, protože že mladí hráči mají pořád šanci se ukázat v extralize nebo u nějakou sezonu, což když budu mluvit zase, mě už se úplně netýká, já už vím, že prostě odsad se nehnu, že už prostě tady dohrou kariéru. Ale pak jsme zhodnotili to vlastně, že ten tým fakt hodně posílil, že získali jsme Karlece, získali jsme Pola, budeme mít Neužila, Cichoně, takže si myslím, že ten sestup by se nás týkat neměl, a jasným cílem v kabině u nás je playoff. Zimní stadion v posledních letech doznal řadu vylepšení. Kompletně byly opraveny šatny a zázemí je na vysoké úrovni. Když jsem sem přišel a viděl jsem tu realitu, tak pro mě jako neskutečný, jakoby v úvozovkách fakt šok, protože na první ligu tady zázemí úplně luxusní, počínaje šatno, počínaje prostě pro nás, pro trenéry, ať je to nějaký video a tak dále, takže to je úplně prostě opravdu parádní prostředí. Hokejisty čekal hned druhý den ostrý test v Klání o 4. hejtmanský pohár proti karlovarské Energii. Po náročném a vyrovnaném souboji nakonec domácí zvítězili po samostatných nájezdech 5-4.